Ezeli? Myslela jsem, že už nezavoláš, že jsi mě opustil a zmizel. Ale ty bys mě přece neopustil. Jsi můj velký hrdina. Bahar, nejsem tu kvůli tomu, co myslíš. Proč jsi tady? Budeš mě zase přemlouvat? Abych se začala léčit? To ne. Ale se mnou už dál nebudeš, že ne? Ne, Bahar. Ty jsi učinila volbu, se kterou se tvoji bližní nesmíří. Nemůžu se koukat, jak umíráš. Ale tu tvoji volbu respektuju. Tak respektuješ? Úžasný. A proč jsi mě sem vlastně pozval? Proč jsi mi to prostě neřekl do telefonu? Abych ti to řekl do očí. Já vím moc dobře, co ty chceš. Ty si chceš s lidmi jenom zahrávat. Rád se ukazuješ jako skvělý člověk, ale pak se stáhneš. Proč tohle pořád děláš, Ezeli? Proč? Protože ty ode mě chceš nemožné, Bahar. Chtěl bych to udělat. Ale já nemůžu. Proč jsi mě držel za ruku, co? Proč jsi sem přišel? Protože ty nám dvěma stejně nedovolíš tenhle boj vyhrát. Nemůžu klamat, když nám konec. Proč jsi řekl, abych pro tebe žila? Proč jsi mi vstoupil do života, když jsi chtěl vlastně od začátku odejít? Bahar, tohle jsem ti snad sliboval. Sliboval jsem ti něco, Bahar. No ano, sliboval. Tehdy u jezera si mě držel a slíbil, že budeš dokonce u mě. Že mě svýma velkýma rukama podržíš, abych přešla na druhý břeh. Že se není čeho bát, že až přijde ten den, budeš se mnou. To jsi slíbil, Ezeli. Slíbil jsi mi to. Bahar. Pane, ty lidem otevřeš náruč a pak je pustíš do propasti. Kéž bych tě nikdy nepoznala. Kéž bychom se byli nikdy nepotkali. Už mi nikdy nevolej. Rozuměl jsi? Nesnaž se být roztomilý. Ani mi nevyprávěj pohádky. Už se nevracej. Je konec. Ezeli! Jedem. Koukáš, jako bys mě viděl poprvé, Kamile. Tohle nejsi ty, Ezeli. Tak si zvykej, teď už budu takový. Pomsta je asi sladká, ale musíš být úplně sám. Ani pro Emera nezbyde žádné místo? Takhle to nechodí, Kamile. Emerova láska, ty Emerovy řeči, jeho věčný soucit, jeho příbuzní, obojí dohromady nefunguje. Nejsem tu, abych konal dobré skutky. Netrpěl jsem přece tak marně. Na tuhle cestu ses vydal kvůli pomstě, ale možná, že je tvé poslání jiné. Co mi tu vykládáš, Kamile? Podívej se. Úplně si změnil život Šebnem. I Tefika. A co já? Než jsi mě tehdy našel, byl jsem chodící mrtvola. Zombí. Ty jsi mi zachránil život, Ezeli. Všechno kvůli pomstě. Teď pro změnu, Bahar. Podívej na ní. Podívej se. Možná, že Emer netrpěl tolik kvůli pomstě. Jeho posláním je možná zachraňovat životy. V tom bude ten rozdíl. Odjeď už. Říkám, jeď! Byli jednou dva velmi schopní muži.
Jeden druhému byl přítelem i nepřítelem zároveň. Jednou v noci jeden z nich tomu druhému zabodl do hrudi strašlivou samotu, tak jako ostrý nůž. Ten druhý muž se toho dne po druhé narodil, ovšem do samoty, a přísahal, že nepřítele najde a kruče se mu pomstí. Přísahal si, že ho také jednou zakope zaživa do naprosté samoty. Ať to stojí cokoliv. Podívejte se na to. Říkal jsem si, které bance bych tohle nejvíc přál. Samozřejmě, že vám. Překrásný projekt. Přišel jsem si pro půjčku. Začneme s papírováním. Nebude to problém, že ne? No, jaký pak problém mezi námi? Jestli jste v kanceláři, stačí mi 10 minut. Ano, velká půjčka, ale prestiž, kterou získáte, je větší. Rád bych požádal o půjčku. Vím, že naše daňové dluhy jsou nepříjemnou záležitostí, ale dovolte, abych vám to vysvětlil. Všechny detaily jsou tady. Máme nový projekt. Hodně velký projekt. Uvnitř najdete výkresy a také všechna potřebná povolení. Já bych vám to vysvětlil. Aha, jste mimo kancelář, chápu. Vám taky. Promiňte, moje řada. V těchto deskách leží poklad. Představte si svoji slávu, až s tím přijdete do centrály. No nic. Zdržel jsem vás. Naschledanou. 523. Řada je na vás. Sakra. To snad. Ach jo. Ne. Stůj. Teď nikam nejedem. Tak tohle chci vidět. Samota nespočívá v tom být neustále jen sám. Člověk, který nesnese pohled na svůj odraz v zrcadle, je také sám. Člověk, který nemá žádný únik ve své pevnosti, je také sám. Protože většina lidí, kteří si postaví kolem sebe silné věže, vlastně netouží po samotě. Chtějí mít po svém boku někoho, kdo ty věže zboří. Bahar! Každý člověk, který má pocit, že si nezaslouží lásku, je sám. Thank you.
Ejšan? Chtěla jsem tě zavolat sama kvůli včerejšku. Ezeli, omlouvám se kvůli tomu. Už se to nebude nikdy opakovat. To už nemůže. Co se včera stalo? Aha, o nic nešlo. Už jsem na to zapomněl. Ty máš teď starosti až nad hlavu a navíc si trochu pila. Nic si z toho nedělej. Dobrá, když si to myslíš. Já ti ale volám kvůli tomu, že se nemůžu dovolat Džengizovi, nebere telefon. A neměl přijít k tobě? Zbývají nám 2 hodiny. Jestli přijde, musí přijít hned. Nebo... Dobře, já mu budu hned volat. Ejšan? Nezapomeň. Kdybys mě potřebovala. Dobře. Takže přátelé? Přátelé. Přeješ si něco, Ezeli? Ano. Chci být sám. Zůstat sám není totiž většinou osudem člověka, který se bojí vroucně milovat. Jeho osudem je zůstat s těmi, které vroucně nenávidí. Nebudeš tomu ani věřit, co jsem se dozvěděl o tom hotelu. Není to tak, jak jsme. Nesehnal si půjčku, viď? Něco se stalo. Zase. Dobře. Rozumím? Džengizi, myslíš si, že tě miluju? Jistě. Jsi do mě blázen. Řekni pravdu, Džengizi. Myslíš si, že já tě miluju? Ne. Jasně, že ne. Proč teda neodejdu? Řekni, proč tě neopustím? Bojíš se, prý, že když mě opustíš, takže tobě i Janovi ublížím, hm? Jak moc se tě asi tak můžu bát? Ve tvém nejhlubším spánku. Kdybych ti bodla nůž do tvé hrudi... Džengizi, už ve 12 jsem měla takové chlapy omotané kolem prstu. Řekni, jak moc se tě můžu bát. Tak proč se bojíš? Protože ty jsi jediný muž na světě, který by se mě nevzdal. Jsi jediný, kdo se mnou je, i když znáš mou pravou tvář. To přece ne. Co tam ten? Ten je taky pryč. A nemluvím o lásce. Milovat je jako mít hlad. Přijde, odejde. Překvapí tě, když přijde. Uleví se ti, když odejde. Nic víc nezmůžeš. Mluvím o tom, co je zůstat s někým. Já s tebou zůstanu do konce svého života. To já vím. Víš, proč jsem s tebou zůstala já? Protože se s tebou ráda směju. Líbí se mi, že i v nejhorších situacích se směješ a umíš rozesmát i mě. Ale dřív jsi se mnou smála víc. Dřív se stávaly horší věci. Víš, proč jsem zůstala? Protože jsi tu pustil své kořeny. Pustil. Ano, pustil, Ejšan. Nemilovala jsem tebe, ale to, že jsi nemohl odejít. Nejsi můj milenec, ale moje opora. Jsi zlý, ale to já jsem taky. Hrabeš se ve špíně, ale nevadí. Moje ruce nejsou o moc čistší. Jsi moje opora, Džengizi. Proto jsem zůstala. Pronikl jsi mi hluboko do duše.
neodejdu, protože ty taky neodejdeš. Nejšan, víš ty co? Jsem nejšťastnější člověk na světě. Nejšan, teď jsem jako v sedmém nebi. Lásko moje. A proto jestli dneska tu smlouvu nepodepíšeš, všechny ty tvoje kořeny useknu a zahodím je. Ejšan. Lásko, ty jsi mě neoklamal poprvé, ale tohle by bylo naposledy. Naposledy bys vstoupil sem do domu takhle nesměle. Ejšan, já... Ty nejsi chlap, ale malý chlapec. A proto teď běž a splň svůj slib. Jako chlap. A pak se teprve vrať. Ještě neskončil? Pan Ezel vás dnes nemůže přijmout. Jak nemůže přijmout? Je mi to líto. Až bude volný, my se vám ozveme. Jsem tu, parťáku. Přijď zítra, Džengizi. Jsem na odchodu. Počkej chvíli, Ezeli. Vydrž. Je pozdě, Džengizi. Dost jsem riskoval. Nemůžu déle čekat. Myslel jsem si, že ty tohle zvládneš. Mýlil jsem se. Zvládnu, já to zvládnu. Počkej minutku. Dej mi týden. Jenom jeden. Co se změní? Dáš dohromady peníze? Jdi domů, Džengizi. Počkej chvíli, zastav se na minutku, Ezeli. Co po mně chceš? Pomoz mi. Ezeli, zvoral jsem to dneska pořádně. Je to jako zlý sen. Nevím, jak z toho ven, pomoz mi. Pleteš si mě asi s někým jiným, Džengizi. To není má práce tahat tě z průšvihu. Ezeli, prosím tě, počkej, na kolenou tě prosím. Proč? Málem jsem kvůli tobě přišel o dobrý kšeft. Proč ti mám pomáhat? Ezeli, zvoral jsem to všechno. Zvoral jsem to všechno. Provedl jsem strašné věci, Ezeli. Kdybys to věděl. Co jsi provedl? Ejšan. Podvedl jsem jí. I horší věci jsem dělal. Bože, co jsem to udělal? Jak to s ní souvisí? No, opustí mě, Ezeli. Prosím tě, Ezeli, vymysli něco. Kvůli Ejšan? Prosím tě. Ne kvůli sobě, ani kvůli penězům. Ale kvůli Ejšan mě mocný Džengis Ataj prosí. Prosím tě. Kvůli lásce? Ano. Já kvůli ní udělám všechno, Ezeli. Džengizi, jestli se ženě natolik odevzdáš, dřív nebo později budeš bit. Možná dokonce víc než teď. Je mi to jedno. Tak dobře. Ale já jsem tě varoval. Parťáku.
Krásně si spala. Měla jsi nějaký sen? Jo, měla. A byl krásný. Ty snad pláčeš? To je kvůli Ezelovi? Nejde to zastavit. Ale proč? Co je? Je konec. Ale už dost nechci kvůli němu plakat. Já přece nejsem sama, že ne? Nechybí mi, není to konec světa. Už mě to stejně nebavilo, je mi to prostě jedno. Počkej, pověz mi to pěkně od začátku. Nemám ti co povídat. Nemiluje mě. Nedívá se na mě stejně jako já na něj. Je to vlastně minulost, už k němu taky necítím to, co dřív. Už je to pryč. Bahar, říkáš to, protože jsi rozčílená. Nedělej takové závěry, když se nechceš rozejít. Ale já chci. Nechceš, já to vidím. Proto mu dej ještě jednu šanci. To ani náhodou. On by stejně nepřišel. Ale přišel. Jak to můžeš vědět? Prostě to vím. Ezel chce být s tebou, sestřičko. To vím dobře. To mi věř. Co ty na to? Hned ráno spolu půjdeme do mé banky. Tam je moje přání rozkazem. Myslíš to vážně? Tak teď napiš na tenhle papír všechno, co nám můžeš dát, čeho se zřekneš, to, co dáš do zástavy. Dám svá auta. Za 50 milionů. K tomu můžu dát jednou tolik v hotovosti. Připíšu Janovi úspory. 50 milionů. Nikdo to neví. Jseš si jistý? Ejšan. Nejde. Ne, Cengizi. Mem to říkám, ber. To nejde, Cengizi. Debata skončila. Já ti říkám, ber to. Cengizi, já jako tvůj přítel tě varuju. Teď děláš chybu. Chceš-li zkrátka dosáhnout svýho, tak se někdy, bohužel, musíš vzdát i toho nejcennějšího, co máš. Proto jsem to dotáhnul tak daleko. Neříkej. Ten hotel, co jsi léta budoval, smažeš jako mávnutím proutku. Jsi o tom skálopevně přesvědčený. Tak tedy dostaneš to, po čem toužíš. Tak co tomu říkáš? Dal jsem gol v poslední minutě. Doufám, že do správné branky. Ty to nevíš, chlape, ale mohl jsem hrát za juniorský tým Fenerbahče. Vážně, v základní sestavě. Ukážu ti pár kouzel s míčem, ha? Hop, teď je tam, hop, hop, a je tady, ha? Cengizi, nepodváděj aspoň při fiktivní hře. Žádný podvod. Ruka boží, parťáku.
Hned jdu říct Ejšan šťastnou zprávu, koupí mi nějaký dárek nebo tak, no a dneska to s tou dívkou skončím. Proč? No kvůli tobě. Ty jsi ze mě udělal zkrátka lepšího člověka. Abys ty mě pro změnu neskazil. Ezeli, víš, co jsem se dneska naučil? Mám kolem sebe tolik lidí, ale nejlepší kamarád jsi ty. A nebýval to náhodou Emer? To býval. Ano, býval. Mockrát to zkoušel, ale on mě nedokázal změnit. Tak tedy slibuju. Já změním všechno, co on nedokázal. Píšu teď nový článek o ztracených dětech. Dost těžké téma. Ale proč mi to říkáš? Protože cítím vinu. Předtím ten obráchovi jsem před tebou tajil. Lhal jsem ti. Nemyslel jsem na tebe. Měla jsi pravdu, mami. Vychovala jsi mě jinak. Omlouvám se. Ty jsi mě rozlobil, Merte. Rýpala jsem do tebe hodně? Maminko, ty musíš říkat svoje názory. Ty můžeš říct cokoliv, stejně se vrátíme k tobě. Nenašli bychom správnou cestu. Řekl jsem za smím. Tak řekl, no a co? S ním to bylo stejný. Když mě rozčílil, dostal vynadáno. Odešel, ale vrátil se. Nic mu třeba nedošlo, ale vrátil se. Podívat se na svou maminku, nevydržel to. To by se mu muselo jedině něco stát, aby se zas nevrátil. Jsem tady, maminko. Jsem tady. Díky, parťáku. Tak jo, vyřiď si ten hovor, pak si zavoláme. Já to jdu oslavit s rodinou. Nashledanou. Vem to, Ezeli. Mluv s mámou. To nemůžu. Prostě nemůžu. Udělal jsi, co jsi chtěl. S mámou ale mluv. To zatím nic není. Ale poznají, co je být na dně. Budou zničeni. Budou prosit na kolenou. Budou chtít radši i hned zemřít. Nemůžu s ní mluvit, zlomila by mě. Ale já to dokážu. Já musím. Proto se musím naopak od rodiny snažit držet co nejdál. Samota nevznikne pouze z dlouhého odloučení, ale i tehdy, když se nedokážeš rozloučit. Thank you.
Ať už sníš v životě o čemkoliv, každý příběh skončí nakonec samotou. Samota vždy nebývá tak pochmurná. Někdy se dokonce podobá třpitivému klenotu. Ignorovat ji nestačí. Vždycky se ozve. Je potřeba uvolnit duše, jež uvízly v tobě. Emere. Další zima je před námi. Emere. Říkali, že vás tady najdu. Chodím sem večer. Nikomu to neříkám. Popovídám si trochu se synem. Co mu povídáte? No tak třeba... Tuhle zimu už máme skoro za sebou, synku. Pak řeknu... Mámě se po tobě hodně moc stýská. Ale ona je silnější než my všichni. Neboj se. Já moc dobře vím, že se o ní bojíš, že kdybys mohl, přišel by ses na ní okamžitě s velkou radostí podívat. Je jí dobře. Bude to dobrý. Bude to dobrý, pane Mimtazi. Vy na ní jistě dohlednete. Vždyť ona je mý všechno. Celý můj život. To Emer dobře ví. Spi sladce, synku. Spi tam dole sladce. A prosím, nezlob se, na bráchu, ten kluk tě opravdu hrozně moc miluje. Má jen děsnej vztek, že nejsi s ním. A vy? Jak je vám o tom Emerovi nepovídáte? Mně není moc dobře, hochu. Jsem špatný. Nechal jsem tě jít, mé dítě. Ten moment mám pořád před očima. Když tě tenkrát dávali do vozu, tak jsi se na mě otočil. Díval ses na mě. Ale já jsem nic neřekl. Ani slovo jsem ze sebe nevydal. Neřekl jsem nic. Řekněte to. Jako Emerovi stojí teď před vámi. Řekněte mu to, Mimtazi. Představte si, že jsem on. Řekni mi to. Tati. Synáčku, ať uděláš cokoliv, miluju tě nejvíc ze všeho na světě. Můj milovaný synáčku, jsi moje pícha.